nedělá na víc. Jendo, vidíte vám ostrá, ženičku, Běž. Ale běž, kurva, běž. Čundra, taky zde nečundry, že jo? Já jsem nečundr vidět, ty kokot. Kamarádi, no možná, no byste viděl, byste spočítal, ale ten že se kájí, zase nepočítal. Tohle jsi prostý. Někde zanával, jsi čiltá zprostý, jsi prostý, mluvíš prostý. Mluvíš prostý, říkáš piča, a mluvíš prostý. Pak se prostý, jo? Říkáš piča. Nic ne. A to je už něco, ty. Kurva je strašně stále. Ticho, nenadávejte tady. Karle, nenadávej. Kluci, věci se musel nadat spálit, je tak? To nejspal se spálit, to je pojďme normálně, čo? Každý věc se pojďme normálně, čo? Honeček, dobeček, kočička, krásná málečka, koťátka. Podívej se, ty jsi člověka taky ti řeknu pitomče. A jestli taky člověk, taky čest. A já to bojím, že jsme nebyli kamarádi, že jako Se tam podívej na mě uvědět. já si neurazím. Zde byl kamarád, byl jako ze strany, víš? Formule 1. Vstávali. Usado. Jak to, že on má zelenou Jendo, vstával. Indikár. No je to on. To je zelené všechno. Je? Kluci, kameni, už tam valí. Jsem zapíral asi, Na to dojdeš. Jaký, Ještě má 130 kol, to je najebání. Jo, tady, to zvážně, tady, Je, blikej, bá, to je lepší. To blíká. Ještě to zmáčkni. A ještě. Proč tam jako jdeš, když tam nás řekne to jde? To svítí, no? To je jako krytý perče pobouchané, ne? Jako jedině tak. Proč mu počívat? Tak ať si rožni to a běž, já už pojedu za chvilku, Kájo. No, vše nebo já tam balím. Tak vám tam, jako, běž potom. Asi jo? My jsi jako 4 největší kamarádi, že jo? Jo, však asi jo. Nejlepší kamarádi, největší borci, že jo? Ano. Že kamení. To je víc. Nejlepší kamarádi, jedna ty, Asi jo. dva Jani, já mám taky jedny bráchu, ty chudák Maro. Běž tam, tě říká Petě na zastávku se podívat. Jedna je můj brácha, žena. Máš trošku a papír, napiš, to je, nebo co? Hej, já si zapamatuju. No tak Běž, kamej půjde s tebou, běž. Kluci, Postrada už to může kluci, nejdu, vole. Dávám tam hlavně. já to říci sám, já tam jsem tam jinový. Tak proč tam vlastně jdeš? No? Jeníček, Honzíček, to je můj nejlepší bráška, to je nejlepší bráška a nejlepší, nehodí. Který... Povězte ho, víš, ať se houpá. To tam, Jendo. tu sobotu chybělo. Jmenuje se jako ty Jenda, víš, Jan. Povězte, ty kurva. A to je můj největší nehodící brácha. Jde do chlic, hodně posedí. Ale ty jsi nějaký dobrý chlapec, ale běž se tam podívat, kolik to je. Já vždycky, když se baví s kámošami, jako nevím, já nevím. Upřímně, víš, necíkají, nikdy nedělají. Kámoše si nevím. Mám vynimejší, ten bude stará, že je zbavíte, to musíš. Tak kamarádi se ne... Kurva, dobře! Běž. Jo, už valí. Můžeme se to světlo vrátit, Karle. Je tvoje? Jo. Kluku, to je tvoje. Tak kluku, to je tvoje, no. Ahoj, kluku. Osado, brá, osado. Osado. Tak kdo je osada u tebe? Tak, Tomu říkám, osada, to je velké vyznamenání, víš? tak to já vím, já jsem to hrdý, že mě říkáš osado. Já mám velice masla, to je Ano. hlavné gore. Díky. Dobré kamarád, jo? Který tě nezradí, nesklame. Který tě nezradí. Asi jo. Dobrý kamarád, který tě Karle by si bere, už jedu dom za chvíli. neboj se, co to jdeš. Já už tam valí. Kolem víka se celého vruše potně, bez toho všechny, to bylo pěkné, víš? Po 6 cm. Asi jo. Pěkně nemocnická, bez úhoniče. Neprojdou. Pošiste. Já ty kočičky, víš, které mě vyprázdily. Žikčák, šišťánku. A neví. U nás byli tam
Kurva, my se podívej, si to neuvědět, ty pičo, nebál. Já nevím, vole. Ne, na kameni, u nás říkáme, já nevím, žánku, víš, žádek, Já nevím. Žádek, Ale já nevím. Víš, sabijam na tabulku tam, piča, na tu. Česáde. Já jsem něco sádo. Já už si dám. Jak jde, to nedou se sebou piče. Říká ne, ahoj, jdu, vole. Za hodinu máš světlo. On tam bude spát. Jaký kokoda nebo jo, tak to mi tam bude světit, však to tady to je uděláno. Že už se vystane, tak je tady půl hodiny pokoj, dojde takhle půl hodiny.